przedszedłem tak pierwszy dzień w Królu. Czerwone. Máme zpátky do. Já to tu mám vědět. Takže, že by Kora měla pravdu, to se neděje tak často. Gosse. A carevno. Hele, mor ulít, její přítel ptáček. A jedno je jeden druhý. Fajnové víno pro korpt víno. A teď jdeme nahoru. Do schodů. Podívat se, co tady je za obchod. Žranice začíná. Tak zatím nic, uvidíme potom. Zatím jde na nějaký drinčík. Do baru. Jdeme do té zimy. Za chvíli se letí do Bukurešti. Tady nám čeká vyndátý autobus. No, teplíčko. Má nás sveze hodnota. A mám tady ten ametý britský čajíček, ne? Green. A za chvíli budem přistávat. Tak ukaž diváku výhled. Výhled. Mráčky krásné. Šasta. Za chvíli jsme zpět. Zandý, si víš, kde jsme? Jsme na území Roménie. Jo. Bezpečnost na Eskimáci záběr druhý. Přijeli jsme do Rumuny.
mě nejde. To je dobrý, jak to jde, víš. Tak to je velmi nice. Velmi pěkně osvícené, víte. Jsme tady, náš room. No, pěkné. Takové dozlatová. Máme i výhled. Jdeme do supermarketu, možná objevíme novou Fantu podruhé. Dobře. Počkej, jestli mám klíč. Nezavírej. Nemám klíč, tak nezavírej. Crosscheck. Tady sněhu, tyjo. Já ani nemůžu jít rovně, lidičky. To je strašné. Teď jdeme hledat nějaký obchod, tak se tam uvidíme snad. Jdeme do mini Delvitky tam shop and go. Jdeme do větší Delvity. Tak vesničani se dostali, pozor. Já si tady připadám, jak vesničani se dostali do města. To jo no. Tak zase čumíme na všechno, jak kdyby to bylo nový. Nový stroj na rajčata. Vysypeš si je do ruky. To není možný. Ty bláho. To je obrovské. Nebo já mu vemu čuk a ty mu vemeš skou. Jo? Skou. Skou by to? Asi ano. Půjde nám mu čuk. Jo, to vím, že... Češi jsou za Zenitem, to se týče supermarket. A my vidíme... Rom. Jí to Roman. To jí každý Romu. Jenom tyto tři sladkůsky. Lime, Timișoara beer and Milky Way. Triple chocolate.